před brněnským brankářem. Nejprve Škoda, po něm Vydarený, teď je posunutá brněnská branka a rozhodčí přerušují hru. Sám jsem zvědavý, jak to celé dopadne. Pochopitelně domácí fanoušci vyjadřují velmi vehementně svoji nevoli, chtěli by vidět nějaké to vyloučení na straně brněnských. Podívejme se na tu situaci ještě jednou. Tady se dostával domácí do koncovky třeba Reného Vydareného těsně vedle. Ještě Tomáš Mertl se snažil Pohotovi vrátit ten kotouč. No a doufám si tvrdit, že Michal Kempný tam s pomocí Marka Čiliaka se až teď definitivně osvobozují. Knotek. Opět tam je Kuboš. A dá opět posunutá brněnská branka. Opět bouře nevole a dokonce i nějaké kelímky na hrací ploše. Jiří Šimánek si tam ještě co si vysvětluje s jedním z hlavních rozhodčí. Podíváme se na to celé ještě jednou. Tady je výborný defenzivní zákrok Kuboše, že kotouč se odrazil Krouskovi a vypadá to, jako kdyby Marek Čiliak si sám